čtvrté projekt Sparta vzdává hod poděkoval těm, kteří každý den nasazují svůj život a přitom pomáhají. Letošní ročník byl věnován armádě České republiky a novinkou byla možnost pořídit nevšední zážitek v aukci. Za armádu jej poskytla 21. základna taktického letectva v Čáslavi. V letošním ročníku se i díky aukci vybrala rekordní částka. A i tentokrát byly získané finanční prostředky rozděleny fondům Solidarity jednotlivých složek IZS. Poměrná část šla do fondu Solidarity. Mám radost, že dnes na základně můžu přivítat vítěze aukce pana Jana Šepa a poděkovat mu, že podpořil správnou věc. Se svojí rodinou si na základně 21. letectva v Čáslavi vyzkoušel letecký simulátor a prohlédl zblízka letouny. Prostě nám to doma nějakým způsobem se všechno okolo letadel líbí a byla to jasná volba, když jsem tu možnost viděl, tak jsem neváhal ani vteřinu a obratem jsem ji zakoupil. Jste si užil pár minut létání na trenažeru, nezatočila se vám hlava? Chvilkami ano, ale snažil jsem se manévrovat jenom tak v rámci toho, abych to zvládnul. Ale z mého pohledu vám to šlo velmi dobře. Děkuju, seděl jsem v simulátoru poprvé a je to moje první zkušenost jako s lítáním takhle skoro naživo. Co se vám líbilo tady u nás na základě nejvíce? Letecký simulátor nebo možnost prohlédnout si letouny? To je velmi těžká otázka a těžko rozhodnout, protože všechno se nám líbilo, ať už to byl simulátor nebo prohlídka muzea, nebo nakonec ta možnost vidět naživo letadla, sednout si v nich hangáru. Já asi neumím vybrat, co bylo nejlepší, protože všechno se nám líbilo. Znáte vojenský fond Solidarity? Ano, znám. Co si o něm myslíte, o jeho činnosti? Myslím si, že je to velmi hezká a záslužná činnost, jak pomoct těm, kteří prostě tu pomoc potřebují, protože se jim stalo díky službě něco špatného. To říkáte na naši armádu nebo možná letectvo? No, ta technika je úžasná. Myslím si, že potkali jsme tady dneska spoustu lidí, kteří dělají určitě dobře svoji práci, ale nejenom dobře, ale dělají s nadšením a to se mi hrozně líbilo. Pokud Sparta bude v příštím roce organizovat zase dražbu aukci, zapojíte se znovu? Rozhodně ano.